Ahoj přátelé, já vás zdravím. Kristý, ahoj, máme tady další otázku. Já ji přečtu, prosím, odpovíš nám na ní. Takže Agátko, teď jsem četla, že si budete zase povídat. Chci se jen zeptat, sbírám pro vás plechovky, mám už asi 6 pytlů. To je strašně super, my za to moc děkujeme. Kristýnko, co mají takhle člobrdíci dělat, když sbírají vlastně pro nás plechovky? Mají nám to posílat do útulku, mají nám to dovést? A co vy vlastně s těma plechovkama děláte? Pak je tady pokračuje dotaz a Kristýnko, prosím tě. Paní by strašně ráda koupila pro kočičky zase nějaké potřebné věci. Jak pro kočičky, tak teda tady píše, že i pro naše dvě hafadílka. Kristý, je teď něco aktuálně, co hrozně moc potřebujeme, co by bylo důležité, aby nám člobrdíci třeba posílali, protože my za každý dár jsme vlastně nesmírně rádi. Tak Kristý, děkujeme za odpovědi, přátelé, pokládejte nám otázky, je to strašně super a my se moc těšíme na další vaše otázky. Mějte se moc hezky, ahoj. Vážení a milí přátelé, tak snad to vyjde. Já mám teda zaplý i telefon, za což se omlouvám, protože potřebuji vychytat veterinu, kdyby něco stopuju to a navážeme dále. Někdy nechávám telefon útulkovému strejdovi Michalovi a tentokrát ho mám u sebe, je to důležitý. Ale vyplňujeme chviličku, kterou máme a máme tady další otázky a odpovědi. Teta Irenka vlastně střádá vaše otázečky, ptá se a já na ně, útulková teta Kristýna, odpovídám. A píše tam paní, že sbírá plechovky, že má pro nás 6 pytlů plechovek, jestli ty plechovky bereme, sbíráme a tak dále a jak to vlastně probíhá. Plechovky sbíráme už leta letoucí, dělá to obrovský podíl vlastně i za ten sběr těch surovin, to znamená, sbíráme nejen plechovky, ale jakýkoliv železo, hliník a jiné kovy, které odvážíme do sběrny surovin. Pozor, přátelé, kartony oni vykupují tak, že nedostáváme za ně penízky my, ale musíme to platit, takže kartony ne. A já se vrátím k těm plechovkám. Je to velice, velice úžasná spolupráce, protože ty plechovky, opravdu my jsme to počítali, dělá to přes 20 000 korun ročně, nám přináší vlastně sběr železa a hliníku. Samozřejmě, když to rozstřídíte na železo a hliník, tak je to lepší, hned to třídíme tady v útulku, nebráníme se jakékoliv podobě, někdo nám to dává sešlapaný, jiní nám to sbírají nezešlapaný, je to jedno a máme za to radost. Ty plechovky by měly být vymyté, aby se do toho nedostával hmyz a tak dále. A když je zbavíte obalu, ty pixličky, tak to bude taky dobrý. A vzpomínám si na takovou historku, což bylo velmi vtipný. Jedna moc hodná teta, moc hodná paní nám tady přivezla takový jakoby víko železný a říkala, hele, to víko je u nás, to jsme nikde nevzali, jo, vy jste si nemysleli. Takže přátelé, opravdu sbíráme i starý otřískaný hrnce, prostě všechno. Já jsem si podívala, jestli najednou jsem měla takový pocit, že natáčíme. A co to tady udělala naše krásná, úžasná kočička, jestli tam cvrnkla, uvidíme, necháme to být. Za provozu teta to potom zkontroluje a uklidí. A takže sbíráme plechovky, sbíráme je pořád, sbíráme jakýkoliv kov. A já jsem chtěla říct, a může být i papír, jo? Časopisy a tak dále, jenom kartony ne. Teď se nám tam pokouší Drundě schodit ten stojánek, uvidíme, co z toho bude. Ale přátelé, co se týče dovozu, pojď strejdo, pojď strejdo, projdi, musíš na vyšetřovnu. A dávej pozor, že mám pocit, že tady natrousila topinka. Dobrý, takže přáteličkové, ano, plechovky sbíráme, strejda nás přerušil, to nevadí, ale tím způsobem, že máte-li možnost je dovést do útulku srdíčkového.
protože se nevyplatí cenově posílat plechovky poštou. Je to nesmysl. Ale máme rodiny, které takhle sbírají a sbírají to ve svém kraji, jsou daleko od útulku, jdou to sami odevzdat do sběrny a pošlou nám penízky potom na účet. Takže určitě se nevyplatí posílat poštou nebo nějakým dopravcem. Zaplatili byste hodně za vlastně ty služby, za to, že to necháte poslat k nám do útulku. Je to fakt nesmysl. Jo? Takže buď přivízt k nám, anebo odevzdat u sebe ve svém městečku a tak dále a poslat penízky kočičkám na účet. To je to, co je jakoby smysluplné a vhodné, abyste, nebo aby jsme všichni na tom neprodělali. Jo? Posílat železo poštou je a kurýrními službami není dobré, není vhodné. A ptá se paní, co koupit kočičkám, co hafadýlku. Takže na webových stránkách Útulku srdcem pro kočky, určitě když si zadáte náš název do Google nebo na Seznamu, tak vám to vyhodí naše stránečky, jinak jsme www.srdcemprokocky.cz. A tam je hned na úvodní stránce seznam darů, které využíváme. Ale poradíte si hravě i bez seznamu, když nevíte, kam sáhnout opravdu, co nám teda úplně hodně pomůže a čeho je nedostatek. A to se týká celého toho období, kdy my pečujeme o kočičky. Jsou to trenýrky pro naše pepsáčky. Úplně nejvíc využíváme dvojky a pětky. Jo, Barunka třeba může mít i jedničky, ale teď vlastně i nově, nevím, kdy vy se budete dívat na, to, na tyhle otázky a odpovědi. Máme jogínka na dvojkách, ten třeba bude časem na troječkách, uvidíme. Takže opravdu, co se týče Pampers pleneček, tak ty většinou i objednáváme sami, protože byť byste nám je posílali, není jich dostatek tolik, kolik my jich využijeme a u těch kočiček, které máme postižené, opravdu využíváme velké množství plenek Pampersek. A já bych chtěla jenom ukázat, jo, já vezmu první, co mám, mám tady pětečku od kocourka Kilíčka a mám tady vlastně používáme ty na ty poutečka, jo? Takhle, když to zapneme jednu stranu, druhou stranu. Protože existují i takové ty roztahovací trenečky, pensky, tak ty ne, ty jim nedrží, jo? Takže přátelé, na ta poutečka. Nejvíc využíváme je to v období, třeba jsme měli v minulosti Judinku, která měla trojky. Judinka už tady s námi není, ale neuděláte nic chybně, i když budou jedničky nebo trojky, protože dvojky, trojky může Lojzík. Jedničky, dvojky, Barča. Jo, na dvoječkách jedeme Barču, Lojzíka, chlapečka, jogínka a tak dále. Takže úplně nejvíc pempersky číslo 2 a pempersky číslo 5. Ty pempersky jsou velmi dobré v tom, že jsou velice tvárné. Jejich x druhů, třeba pětky jsou takový, makový, jo, s těma poutečkama, různý druhy a ty jsou tvárné, drží lépe. Využijeme i jiné značky trenýrek, ale o to víc tím, že oni nejsou tak tvárné jako ty pempersky, je vy potřebujete o to víc kusů denně spotřebujete, takže na nich neušetříme. Tak, my osobně, když objednáváme, tak jsou to vždycky pampersky. Nechci dělat reklamu, ale jsou pro ty kočičky vhodný. Kočička není dítě, kočička je i úplně jiný tvoreček a velmi dobře tou svojí tvárností ty pampersky drží. Ale neskazíte vůbec nic, když jsou to takové ty opomíjené dary, které potřebujeme, neustále využíváme, neustále. Jsou to prací prášky, nejlépe tekuté, jsou to aviláže, jsou to vlhčené ubrousky, jsou to takové ty utěrky na veterinární stoly, když je čistíme, jo? Různé dezinfekce a tak dále. Takže krom toho papálnička, krmeníčka, které bereme neustále, jsou to ještě tady tyhle ty různé dárečky, které potřebujeme, to je takové to zboží, nebo a jak si namítí podlahy, jo, a tak dále, sava v různé podobě, a tak dále. Rukavice v podstatě, které využíváme denně a využíváme jich opravdu moc.
Potom se paní ptá, co hafadílku. U hafadílek to je složitější. My máme hafadílka stará, máme je na gastrostravě od určitého věku už teďka a máme nemocnou holčičku Belinku, ta má Cushingův syndrom, je to nádor buď to na nadledvince nebo na mozku, ta je krmená prostě speciálně, užívá i léky, takže u těch hafadílek nám hodně pomůžete třeba, protože ona jsou velká, jsou to venkovní psíci, hodně mají spotřebu takových těch velkých dek, jo, a tak dále. Nic neskazíte vlastně těmi podklady pro ty pejsky, protože oni leží u přístavku v takovém, kde když je období bazárku, tak zastřešený tam, kde mají holky a gátky čas je tuškou krámeček, tak tam máme v podstatě naše hafadílka a oni tam leží na matraci, jsou spokojení a mají tam ty svoje deky a tím právě vůbec nic neskazíte, protože naše holky mají speciální krmení a my to speciální krmeníčko objednáváme se slevami útulkovými. Takže tak, jo, a Kilda tady na schvál jsem dal trenky. Pojď, Kilda, ty jsi takovej lubíček. Ukaž mi ten zadeček, no. Takže scénka, jinak Kilda se velice dobře přebaluje, na rozdíl od Lojzíka. A já snad jsem zodpověděla ty otázečky dobře, jinak mějte se krásně, zdravím Irenku, zdravím vás všechny a ptejte se klidně na další dotázky. Tak.